Často v naší firmě přemýšlíme o firemní kultuře. Kultura je něco, co definuje to, jak se chováme k sobě, jakým způsobem spolupracujeme, ale vlastně taky definuje to, jak se chováme k našim klientům, našim zákazníkům, cestujícím navenek. Kultura je něco, co se velmi dlouho buduje, něco, co se taky ale velmi těžko ovlivňuje, ale něco, co taky musí jít s dobou. Protože svět kolem nás se vyvíjí velmi dynamicky, musí se vyvíjet i naše firemní kultura. Naše firemní kultura by taky měla být synchronizovaná nebo skalibrovaná, zároveň kompatibilní vlastně s naší strategií, s naší vizí, ale taky s našima hodnotama. Navenek se o tom hodně mluví, ale ve skutečnosti se velmi často málo dělá. Co děláme my v dopravním podniku pro budování kultury je, že vědomně si říkáme, jaká naše kultura je, máme stanovený rozvojový program naší kultury a máme cíle, kam tu naši kulturu chceme konkrétně posunout. V rámci tohoto programu máme nastaveno řadu školení na různých úrovních managementu, až vlastně po ty nejnižší jako struktury. Bavíme se mezi sebou na neformálních setkáních. Já třeba pořádám pravidelné setkání s generálním ředitelem nebo zprávy o stavu dopravního podniku, ale taky dělám řadu dílčích besed, hovory na paletě či jiné neformální setkání k různým příležitostem. Z toho důvodu jsem taky založil cenu generálního ředitele, který se jmenuje Křišťálový pantograf, kde hodnotíme ne ty nejlepší zaměstnance, ale ty zaměstnance, kteří dokázali vytvořit nějaký inspirující příběh během uplynulého roku, který chceme sdílet s ostatníma zaměstnanci, a je to ten příkladný příběh, který právě reprezentuje naše hodnoty, naši firemní kulturu. To všechno jsou vlastně příklady, jakým způsobem chceme posouvat naši strukturu tak, aby byla v souladu se strategií, vizi a hodnotami, ale taky, aby vlastně odpovídala požadavkům a očekávání našich klientů, respektive dnešní doby.